Vítám vás u posledního videa, co se týče modeláže polygelem. Vidíte, že ruce už mám skoro hotový, až na poslední malíček. A mám tam daný výživný olejček, takže jsou teďka takový opleskaný. A nesmím se dotknout tím olejčkem hlavně toho nehtu, který ještě budu dodělávat. Takže tak, slíbila jsem, že to budu dělat na těchto šablonách. Když jsem je rozdělala a prohlídla si je, tak jsou takový hodně volný, jsou úplně jinačí, než jsou takový ty klasický papírový, se kterými jsem zvykla vlastně pracovat. A bude to docela zajímavý. Takže tak. A já budu nastavovat vlastně ten malíček, použiju zase ten polygel. Tady si dám cleaner. Tak. A můžeme začít. Na tom malíčku mám opět daný vlastně podkladový gel. A už stačí jenom nanést tady ten polygel. Abych řekla pravdu, nejsem s ním moc spokojená. Je fakt takový tekutej, opleskává se, ježmarja, mám masné ruce. A čekala jsem něco víc. Jo, jsem zvyklá z Rosalindu na polygel, ten je fakt tuší, je suprovej a jsem s ním spokojená. Ta šablona, musíte si vymodelovat tady ten drátek, aby to jakž takž drželo. A i tak si můžete všimnout, že to tady vyjíždí. No, je to takový všelijaký, jestli se to tam má nějak přilepit, nevím. Myslela jsem si, že to vytáhnu a že pojedu hnedka. Ale je to takový, jo, zkusím si vzít jináčí šablonku. Takže tahle je nějaká došašořená. Kdyby to nestálo pár kaček, tak to asi vyhodím z okna a budu naštvaná, že jsem vyhodila peníze. No to je boj teda. Já to zase nechci mít úplně zvohlý, aby mi to neudělalo takový ty orláky, ty zahnutý nehty. To zrovna nějak moc dvakrát nemusím. No, uvidíme. Si ho popotáhnu. Je to doopravdy úplně něco jinačího, než jsem zvyklá na ty klasické šablony. Já mám malinký nehytky na malíčku. To si myslím, že má většina z nás, kdo si dělá nehty. Takže je to takový drobet boj. S takovouhle si dřív ten nehet ulomím i s prstem. Tak, já myslím, že dobrý. Že to bude takhle zdržet. A jde se na to. Tak. Vymáčknu si polygel, jde to doopravdy stuha. Na ten malíček jenom drobet. Tak. Namočím si štěteček. A jde se zase ťapkat. A ťapkám a ťapkám. A tady vlastně budu ťapkat i dolů přes tu šablonu. Tady to takhle uhladím. A teď se dívám, že ta šablona se mi pohla. No to je ale teda. Asi ten, kdo s tím umí pracovat, s těma šablonkama, tak na tom bude rozhodně líp než já.
Každopádně já se s tím nějak poperu. Tak a zase ťapkám. Tak, tohle si oddělám. Už rovnou si to naťapkám zhruba do toho tvaru, do kterého bych to chtěla. Protože minulý video se mi utlo, aniž bych to chtěla. Tak, vyschnul štěteček, namočím, očistím, ať není úplně mokrej. Mrknu se hlavně z boku, jak to vypadá. Tak, tady u té kůžičky je to taky takovej docela boj. Tak, a tady tohle to máme a dáme si to zapíct na 2 minutky. Musím říct, že tady tyhle šablony jsou úplně na pytel. Hejbou se, nic nevydrží, jakmile pohnete s tím prstem, tak je to všechno fuč. Takže tak. A já mám teďka pocit, že se to v troubě pohlo úplně, takže asi vytáhnu pěkně zdeformovaný nehet, no uvidí se. Uvidí. Ale každopádně já jsem zvyklá, tady mám jednu pomačkanou, používat třeba takovýhle plastový. Jo, s nima je teda těžší pracovat, protože jsou takový pevnější, ale mám je daleko radši než tady tyhle. Myslela jsem si, že tady tyhle, který si dají znova použít, už jenom to, co vidíte na tom, že je to znovu použitelný, že to bude výhra, že nebudu muset kupovat tady tyhle, ale 100x radši si koupím tady tyhle, než používat něco takového. Jo, každopádně holky, který s tím umíte, klobouk dolů. Já bohužel takhle zručná nejsem, hlavně ani nevím, jak to mám ukotvit na ten prst pořádně, aby to drželo. Nejspíš na větší nehty, jako palce a tak dále, to bude sedět, ale nevím. Zkoušela jsem to zatím jenom na maličky, takže je to takový všelijaký. Mimochodem, tady tenhle ten gel, tak ten jsem dostala z AliExpressu. A vlastně tam kupuju i klasický polygely, který jsou od Rosalindu. A tenhle ten je teda parádní, je to soft pink. A jsem s tím spokojená. Ten mám zrovna tady na prsteníčku. Je takový světlejší, ale opravdu drží. Krásně se modeluje, krásně se s tím dělá. Takže jedině tady tohle to. Jinak zkoušela jsem různý značky a jsem doopravdy spokojená s tím Rosalindem. Ani od Nanny Niles to není tak dobrý ten polygel. No, a tady můžete vidět, že se mě to úplně skřivilo. Je to taky paskvil. No, nevadí. Já ještě kousek dostavím a zbytek zbrousím. Co se dá dělat? To jsem teda nečekala. Takový bonbon a budu to muset asi nejspíš podbrousit bruskou. A nebo pilníkem.
Takže zase ťapu, ťapu, ťapu. Tak a tohle dám zapéct ještě jednou na chvilinku. A je to zapečený. Takže tyto šablony, ne? Nejsou za mě, nejsou vůbec dobrý. Zavírám a asi je hodím někam dopryč z okna. A nebo se ještě jednou s nima pokusím něco udělat. Asi to zkusím na svý kamarádce, ta má širší nehty, ta je nemá tak úzký, já doopravdy mám ruce jak děcko, ono takhle to nejde vidět na té kameře, ale mám drobný nehýtky, takže to zkusím asi na někom jiným. A myslím si, že tady tenhle ten gel, polygel doberu a už v životě ho nekoupím. Tak, nehet máme dopečený. Já si teďka vezmu opět cleaner, očistím si ho. Tak. A teď si vezmu pilník a jedu. Holky, ještě co jsem nezmínila v prvním videu, tak je to, že nehty si vždycky před modeláží zdezinfikujte. Jo, ta dezinfekce je hodně důležitá. Já používám tady tuhle. Je to úplně jedno, kterou dezinfekci použijete. Důležitý, a to hodně důležitý je, aby neobsahovala žádný oleje, protože jakmile obsahuje oleje, tak v tu chvíli nebude držet modeláž. Ať se budete snažit, jak se budete snažit, nepůjde to držet. Takže tak. Prostě co se týče modeláže, tak olej doopravdy jenom nakonec. Já si mezi tím teďka najdu další gel. Omlouvám se za zdržování. Mám 20 kufrů a ani jeden není ten pravej. Tak. Už mám gel najítej a jde se brousit. Takže. Teď jsem ještě pohla s tímhle. Tak. Výhoda polygelu je, že jakmile je vytvrdíte, tak jsou doopravdy tvrdý jak beton. A hrozně blbě se brousí. Tak, já si to zkrátím. Ať nemám malíček takový drapák. Samozřejmě ten, kdo to chce vejít hned, tak si vezme brusku, ale já tu brusku nemám ráda, co se týče tady tohohle broušení, protože tam stačí jeden blbý pohyb a máte tvar rozbitý a můžete začít od znova. Tak tady si takhle zbrousím ty kraje a špicu, ať nemám takový bonbon. Nevím jak vy, ale já teda tlustý nehty nemám ráda. Mě to fakt připomíná bumpary nebo nějaký takovýhle bombóny.
vezmu si zase cleaner, ať to vidím, ať si setřu ten prach. Tak. A teďka budu brousit takhle ze spodu. Pardon, asi to nebylo na kameře. Takhle hezky ze spodu, ať si podbrousím, jak tam mám kousek pravýho nehtu, tak ať si ho hezky zbrousím, ať se mě potom nedělají odchlipy od toho volného okraje. Takhle. Takhle. Tak, teď si otřu štětec od toho polygelu. A vezmu si zase base. Ještě tady vidím, že mám veliký rýhance, ty by byly vidět. Takže si vezmu brusný blok, který je mělinký. A zabrousím si to do hladka. Teď si vezmu ten base gel. Zahladím ty drápance. Tak dám vypéct na chvilku. Tak, a opět nestírám výpotek a dám si tam sklo. Ať se hezky lesknou. Tak, tady mám nějaký chlupák. To je tak, když máte v domácnosti zvířátka. Dobrý. Tak. A dám znova vypéct. Tak, uklidíme, ať tu není takovej bugr. Jinak v dalším videu, až mě odpadají tyto nechty, ne, až mě odrostou, tak mám k tomu dokoupené takovýhle ty duální formy a chtěla bych zkusit ty, ale budu mít s tím asi problém, protože ta duálka by měla trošinku přečnívat nehet. Jo, to je úplně normální, aby ten polygel se doopravdy dostal i z boku nechtu, aby vám to tady neudělalo odklipy. Ale já mám ty nechty fakt malý a mně nic nesedí. Takže budu muset nějak vymyslet, co s nima, protože mě to přečnívá doopravdy o obrovský kus. Jo, třeba normálně, co si člověk dá na ukazovák, tak já si dávám na palec. Takže budeme to muset nějak vymyslet a zkusíme to. Tak, nechtík mám dopečený. Tady mám kůžičku. Tu si potom ještě upravím. Je to bez výpotku, takže si vezmu pěkně olejček. Na patlu si olejček. A hurá na zahrádku a můžu si je zašpinit hlínou. Tak.
Samozřejmě opět jsem určitě zapomněla říct strašně moc věcí, které bych vám chtěla zmínit, takže se k tomu vrátím třeba v dalším videu. A užívejte si zbytek léta. Sice je docela pochmurný, u nás neustále prší, ale užívejte a mějte se hezky a u příštího videa ahoj. Mějte se krásně.